Čau, ahoj, vítám tě u novýho videa, dneska tady nový video ze hry Brawl Stars a v dnešním videu lidi máme jeden jediný a jednoduchý cíl a to dostat se na 4000 trofejí a potom si samozřejmě otevřeme Megabox. Ještě pro začátek budu moc rád, pokud dolů hodíš like, případně se přihlásíš k odběru mýho kanálu. Celkem často se mě ptáte, v jakým jsem teda klubu, právě tady v Brawl Stars, takže já vám to teďka ukážu. Je to tady můj vlastní klub, který jsem založil asi třeba 4 nebo 5 měsíců dozadu. Bylo nás tady teda 100 ze 100, ale jelikož jsem se o ten klub moc nestaral, nebyl jsem dřív aktivní, tak většina lidí odešla a proto jsem snížil požadovaný trofeje na 400 a kdokoliv z vás se semka může připojit a já za to budu jedině rád. Určitě od toho klubu nečekejte, že s váma budu pořád hrát, samozřejmě občas si s někým z klubu zahraju, ale hlavně mi jde o to vytvořit nějakou aktivní komunitu lidí, kteří třeba v tom klubu budou hrát i spolu a pustíme se do hry. A dáme to klasicky teda v solo showdownu, tam to bude nejrychleji, chybí nám teda přesně 20 trofejí, rychle tady nazbírám nějaký power cuby. Ale tak umři, proč utíká, tohle třeba nesnáším, když týpek takhle použije svůj útok a prostě tím mi uteče. Tady kolega teďka bude toxický zase, dobrý den. Já na ní nedošáhnu prostě, nejsem si jistý, kolikátí musíme být, aby nám to nic neodečetlo, ale myslím, že taková pátá pozice by měla být jistotka. Můžeš mě nechat žít, prosím? Toxický zase tohle fakt. Pátá pozice plus 2 trofeje. Kámo, halo? Ne, my jsme umřeli, ale byli jsme zase pátí. OK. Takže vlastně plus 2 trofeje, který jsem dneska dal, už jsou zase pryč. Hello. Už umři? Nice. Tak co, kdo se jde kamarádit? Ty taky? Tady nevím, proč ten Frank nesejmul tyhle ty dva power cuby. Máme už jich teda dokonce 8, což je docela slušný. Dívej. On zase prostě, on se nechá nahitovat a pak začne utíkat. Tady máme dva lidi, já jsem třetí a ještě tady někde musí být schovaný. Někdo čtvrtej. Nice, to možná byla trošku zbytečná abilita. A tak to proti tomuhle nechci hrát. A teď doběhne, jasně, že doběhne ten týpek, co má 0 bodíků z křoví a prostě mě dokončí. Každopádně třetí místo není tak špatný, plus 4 trofeje. Uvidím, jak nám to půjde v tom showdownu, když tak trošku změníme mod, ať to není pořád to stejný. Dobře, tak se za tebou asi úplně nechci. Ne, ne, proč takovýhle hráči existujou? Hlavně u mě má showdown tu výhodu v tom, že je to prostě solo a že je to jenom o mně. Bojím se, že kdybych si teďka zahrál nějaký game grab nebo tak něco, tak bych mohl chytnout špatný tým a prostě kvůli ním bych prohrál a zbytečně bych ztratil trofeje. Nechceš se uklidnit třeba? Top 5, jo, to je náš jediný cíl teďka. No, to je škoda, co? Vybil zbytečně svoji abilitu. Pojď! Střílej! Asi mi už začíná dopínat. Máme jasný čtvrtý místo, což je docela v pohodě. Mhm. Tak, budeme se... Umři! Dobrý. Jsme třetí aspoň. Já jsem do toho zrovna naběhl. Prostě zase týpek na mě vyběhne z křoví, chápeš? Ale třetí místo je dobrý, což znamená plus 4 trofeje. 3 dobrý čtvrtý nebo třetí místa. A máme to hotový. Tak jo, chtělo by to najít nějaký další power cuby. Hlavně neumřít, prosím. Jakože dalo by se to asi úplně v pohodě prokempit, ale to úplně nechci. Bang, bang, nice. Jo, to je trošku jiný kolega, toho jsem nechtěl potkat. Tohle není úplně dobrá postava proti mně. Nechceš mi říct, že jdete oba do mě? Halo? Nechceš mi říct, že týmujete? Bank, nice, první místo, za to je tuším nějakých 7 trofejí, pokud se nepletu, je to tak. Takže nám lidi zbývá posledních 6 trofejí na 4000 a já si myslím, že jdeme bez žádných keců do toho, těším se na svůj megabox. No pojď, ne, uteč, já nechci jít proti němu, to mě sejme, tohle hlavně nesmím prohrát teď, tak tohle bylo docela těsný. Každopádně jsme čtvrtí, což je pro nás dost fajn, nemůžeš jít po tom týpkovi, co je za tebou. Dobře, třetí místo není úplně špatný, 4 trofeje a pokud se nepletu, tak nám zbývají teda poslední 2 trofeje. Je tomu tak, poslední 2 trofeje do 4000, takže jdeme dát play a jdeme se pustit do toho.
Tady vidím na středu docela dost power cubu. O ne, prosím, běž domů. Ne, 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 tak tohle jsem dobře pokazil, lidi, 8. místo. Já jsem za každou cenu chtěl vzít ty power cuby, což znamená, že nám zbývá 6 trofejí, takže teďka jdeme na výhru. Za výhru je 7, takže to by nám stačilo. O, nice, tady snad nikdo není teďka. Hnedka 5, už dokonce 6 power cubů na začátek. Jo, tady je nějaký kamoš. Tak, už jsem se o něj postaral. O ne, tohle nemám rád. Tohle je prostě strašně otravný. On mě vždycky jenom odpálí. Teďka máme docela slušnou šanci na to, aby se nám tahle ta hra podařila vyhrát. Ne, já jsem se tady sekl. On má 2 životy. Ne, on nás stihl dodělat dřív. Za druhý místo je 6 trofejí, což je přesně tolik, kolik potřebujeme. A jdeme si otevřít, lidi, náš megabox. A je to tam. Ještě předtím, než se k tomu pustíme, si myslím, že tady můžu úplně v pohodě proklikat tyhle ty bedny, abych zase nazbíral když tak nějaký coiny, případně gemy, anebo event tikety. Takže já to jen takhle rychle otevřu. Zbývá nám jich teda ještě 7 a potom se pustíme do toho megaboxu, který jsme si dneska takhle vyhráli. Což je docela jakože nice. Tak jo, nic moc zajímavého. Jdeme, lidi, na něj přesně 4000 trofejí. A jdem na to. Máme tady teda 216 coinů, 9 powerpointů na Barleyho, 18x na Colta, 26 na Pem, 33 na Crowa, 59 na Bula a jako poslední bonusovej jeden event ticket. OK, to je celkem nice bedna. A další až za 5000, no. Každopádně tohle bude teda konec tohohle videa. Já vám všem moc děkuju, že jste ho dokoukal až sem. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste víc Brawl Stars videí, hoď dolů like, případně mi to napiš do komentářů a taky se určitě nezapomeň přihlásit k odběru. No a já se s váma loučím a my se vidíme u dalšího videa, takže zatím. Ciao.